Dneska čau. Dneska budeme natáčet o tlustoprde. Znáte Fitty Pillow, to je jeden youtuber, který je tlustoprd a váží 160 kg. Kdo to nezná, tak ať se na něho podívá. A my ve třídě, ve 4. třídě jednoho máme. Je to Marek Němec. A miluje Boženu Němcovou, jeho přítelkyně. Je to takovej špekoun, váží tak 60 kg. Je mu 11 let a váží 60 kg. Je to takovej špekatej bůř. On má rád klobásky prostě. A pořád jí jen brambůrky, chipsy a sladkosti. A hlavně ty špekatý párky s klobáskami. To on má rád nejradši. On je takovej úplnej bůř. On je špekatej bůř, který je teplej. Ještě aby tam někoho neobcal. To by bylo strašný, protože on je strašně teplej a pořád chce jen klobásu a teplý párky. A hlavně, aby byly usmažený na grilování. Tak čau. Tlustoprdi, tak ty jsou vždycky takový na párky a na ty